Oho. Cože? 15:46. Pak stále ještě začal natáčet video. Lidi, my se dneska stěhujeme a tohle bude nejspíš poslední den. Budu natáčet v téhle místnosti. Možná předposlední, já teďka nevím, jak to dopadne. Samozřejmě všichni ví, že já jsem talent na uklid. Jo, vidíte, že za sebou zase mám uklizeno. Doslova pomalu jediná věc, co mám v téhle pokoji. Je to, co mám teďka za sebou a stále to není. Víte co? Pojďme se zlepšit náladu. Moje žena nikdy nedotahuje víčka u jakýkoliv flašky, takže když se podíváte, tak všechno je no. Tohle mě štve. Tohle je fakt jako. Já jsem bordelař, OK. Je to se mnou komplikovaný, ale tohle bych v životě neudělal. Sežen si právníka, kámo, a zbav se tohohle. Tohle nechceš mít doma. Ne, možná je dobrá v něčím jiným. Nikdy nevíte. O ne. Tahle ženská se opírá o chleba, aby mohla najít jiný chleba ze spoda. Aby jí náhodou nebolely kolena z toho, jak to tahá, takže zmačká ženy ty chleby, tohle mě frustruje. Mimochodem v Americe nejí ani rohlíky. Oni to vůbec pomalu nemají pečivo, jako mají nějaký pečivo. Češi jsou strašně úchylní na pečivo, já se to vůbec neuvědomuju, protože to v tom vyrůstám. Ale tohle je prostě jejich chleba, jo, který si dávají pomalu každý den, ten toastovej. To je legendární, tam já jsem to tam měl po každý. Já už se na tohle nemůžu podívat, podívejte na zničený z války. Moje přítelkyni nikdy nedopije flašku vody a vždycky se otevře další. Tohle taky nesnáším. Nějaký typek v jeho práci si na schvál nevzal poslední led, jenom z principu, aby nemusel to doplnit a dát to zpátky do mrazáku, takže teďka tam jenom jeden led a nikdo si toho nechce vzít. Já nevím, proč tohle řešíme, to je fakt jako úplně tak nesmyslný. Ne, deodorant, co s tím jako máme dělat? Není schopna dokončit jeden šampon a hned otevírá další. Jinam se děje něco podobného tady v bydlení, jo? Nechci říkat, kdo to je, když aplikace nepoužívají kverty. A jo, ABC, to je frustrující. Zkuste někdy na tímhle psát, abyste věděli, jak moc to bolí. Tenhle automat na zmražený jogurt, to já miluju, kdo nemiluje zmražený jogurt, tak pojď, tak schválně, co z toho vypadne? Ono to spadne, já už to vidím, tohle je tak extrémně, OK, dobrý, a jako asi v pohodě, já nevím, ono to zatím nevypadá až tak špatně, ne, ono to přeteče, že? Nebo něco se s tím špatného stane. Já nevím, co se tady stane, ale vím, že mě to bude bolet. Protože tady tohle nemá být pozitivní Reddit, tohle je velmi negativní Reddit. Ne, tak jo, on se tam nasype, jasný. Ne, ono se to zmáčkne. Ne, nezmáčklo, v pohodě, nebo ne, jo? Hele, zatím to vypadá, jako že se tam nic nestane, já to bude tak strašně bolet, já už to vidím teď. Dobrá, co se tam dá ještě, nějaký posypy, jo, jasný. Wow, OK, hodně posypu, tyjo, podívejte ten zbytek, jak padá dolů, nic, tyjo, to je fakt hodně posypu, a teďka to spadne dolů, ne? Ne. Můžu se na to podívat ještě jednou, nebo nezabijete mě za to. Ten moment, jak se na to těšíte, on to vypadá fakt dobře, já jsem si v ten moment řekl, sakra, jestli to bylo tam, jak to rozsypali všude, tak to bude to nejhorší. A teď, na závěr. Sakra, neotestoval, jak se tohle stane, jak ten jogurt stává vyteče. Já fakt miluji internet. Tohle se mě nikdy nestalo, možná jo. Lidi, co dělají tohle na YouTube, Eminem už nerapuje takhle rychle, Eminem, podrž mi po 446, Edit díky za 400 lajků, Edit 660, 739 lajků. To je hrozný. Lidi, co hantí lajky. Já vím, že po tomhle videu určitě taky někdo bude hantit lajky, mě to bude jasný. Lidi, co zahodí věci, co nechcou sníst nebo vypít, tak to hodí do mrazáku, potom to exploduje a je to nepoužitelný. Občas život. Tohle se u nás neděje. Obecně v Evropě máme třeba poloviční ledničky, co v Americe. My nekupujeme tolik jídla, co Američani, když to vypadá, že to takhle není, je to tak. Delicious topping. To je jak takový. Teď nějaký ovladač, ne? To je krásný. Jedna lentilka. To není lentilka, já nevím, co to je. Tohle je frustrující. Když se dáte YouTube do tmavého režimu, tak vám to furt dá ten bílej režim, takže v noci vám to opraží obličej. Těžký život, normálně. Fakt máme těžký život všichni, že? Tohle je záchodový papír na mojí škole. Tohle je fakt špatný záchodový papír. Kamo, to bych nikde nepřiblížil ke jakýmkoliv části svého těla. To je, mně se líbí, jak je to fakt průhledný. Já vím, že to je nějaký ten ekopapír, ale vám zaručuju, že v ten moment mě to jenom chytnete do ruky, už se začne rozpadat. Můžete tohle přestat dělat. World record Patrick. Můžeme tady tomhle sehnat 50 milionů lajků, tohle zvládneme. To je hrozný, a i to vejce, proč? Tohle se děje. Snažil jsem se udělat brownies. Ne. Co se tady zdalo? Tak tohle je fakt špatný. Způsob, jak tahle pizza byla nařezaná, skoro dobrý. No, takhle píšou v Rusku. Myslím, že takhle psal každý můj spolužák, ale to je fakt hrozný. Nečitelný. OK, co má být tady tohle? To je taky zajímavé, co tady tohle má být. To je takový malý bobek, na který si můžete sednout, jo. Když na vás nezbyde židle, tak si můžete sednout za tu židli. Budete se cítit dobře. Konečně můj kamarád si dodělal svoji kuchyň. To světlo mě úplně oslepilo. Co to za kraje? Jako ono to asi bude fungovat, jenom. Třeba vaříte něco, nebo něco fritujete, a teďka vám to nejde do toho digestoře, ale jde vám to tady do toho. To je fakt špatný. Já vím, že u mých rodičů stará kuchyně byla přesně takhle udělaná a prostě všechno je odolé, doslova úplně všechno. Ventilace vzduchu způsobí, že se tahle rolka u záchoda celá vyroluje pryč, a je to jedno, jakým způsobem tu rolku tam dáte. Občas život je těžký, no. Takhle se nemají hrát dominos. What? A co se tady na tom je špatného? No. Ne! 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 Proč byste tohle udělali? Já jsem čekal na nějakou krásnou... ne, já už nemůžu znovu. Já tohle boss prožívám, jdem dál. Jak si tohle nemůžete všímat? What? Jak se tohle auto mimochodem dostanou ven? To mě celkem zajímalo ani jak je to parkoviště a jak je celý zasněžený a nemá žádný pruhy. Tak ty lidi zmatkujou a neví, kde mají to auto dát. Akorát spíš mě zajímalo, jak si ty 4 auta můžou uvědomit, že to auto uprostřed tam určitě nepřijelo jako poslední. Takhle prostě nefunguje život, jo? Jak se tohle stane? Tady tohle? Ne, ne, tohle je hrozný. Proč? Fuj, tohle se mě taky jednou stalo. Já ani nevím proč, já jsem si chtěl trošičku poslat, od té doby pomalu ani nesolím. Jsem si chtěl trošičku poslat jídlo, tohle se mi stalo. Sůl mě následuje všude. Způsob, jak tenhle týpek roztrhl tenhle. Krásný, fakt dobře se to roztrhl. Ne! Ne, moje SD karta, kterou jsem si objednal, byla doručena v tomhle obalu. Jako pěkně, mimochodem, jestli nevidíte tu kles, poprosím, trojnásobný zoom, tak. Teďka to vidíte, tohle je ta SD karta, jestli vám to tam splývalo s tím, já jsem si toho taky na začátku nevšiml. Rád, že tím myslíme ekologicky, včetně mě, počkejte prosím vás za čarou a žení jsou před čarou a čekají na svoje zavazadla. No jo, někdo v mém okolí je monstrum, jo je, proč ty vajíčka musí brát takhle na náhodně? Vemte to prostě z jedné strany, nebo já bych je přeskládal, já v moment bych to viděl, já bych to přeskládal, bych to viděl v ledničce. Ponožka mýho kámoše, ještě jak je od chlupu, já jsem tak rád, že se stěhuju pryč od kočky. Já jsem naší kočku nesmiloval, ale tohle je fakt věc, která mě vadila. On se snaží to dát dovnitř. No tak pojď, dej to dovnitř. Ne. On se snaží do té složky, protože něco nemáte iPhone, tak tohle asi nepochopíte, ale tohle je fakt jako frustrující. Ono se to nějak dá přetáhnout do té složky, ale musíte asi, já nevím, jestli pomalej na to najíždět. Každopádně nemá smůlu. Můj kámoš nemá obrazovku na nějakým strašně dlouhým letu do Číny, přestože všichni ostatní tu obrazovku mají. To je nepříjemný, no. Ten moment, kdy máte odpadkový koš doslova metr od sebe, ale přesto to dáte dolů na zem, proč byste to dělali? Já nejsem nějak jako extra čistotný člověk, jo, ale tohle prostě se nedělá. Tohle mě štve. Nemůžu jet dom. Ne. Ne. Já nevím, co bych dělal v ten moment. Já bych to otevřel z druhé strany a prostě bych přelezl z pasažéra na... Ne, vy byste to asi otevřeli, co? Já bych ho se spoukal. Já ráně nevím, co bych mohl dělat. Já nechci se zaleranit. Tohle mi někdo dal jako dýško. Jsem ve Skotsku, takže oni platí librama. A někdo mu dal jako dýško $1. Ne. Jako upřímně, když máte večeři za 1000, dát dýško 20 korun. Nevím, no, jako asi byste neměli. Ale stejný, jako kdyby v Česku jste měli nějakou drahou luxusní večeři za 1000 a místo toho, abyste jim třeba dali 100 nebo 50 dýško, měl byste aspoň tak 10%, takže ta 100, tak jim dáte 1 eurovku třeba. To je hodně arrogantní. To je lepší jim nedávat nic pomalu. Ale líbí se mi, že ten člověk, který tohle designoval, tak na to myslel a místo toho, aby to tam vyloženě plcnul, tak to aspoň pěkně namodeloval okolo toho. Ale i přesto to je špatný. Nemohla tam být zásuvka, dostala někde jinde. Způsob, jak tady hodnotí. Jaký byl váš servis dneska? 10, 9, 8 až 0. Palec dolů. Oni takhle lidi já to chápu, tohle je geniální, protože takhle je plus minus takový podvod, protože skoro nikdo nedá 10 a když nejsou spokojení, tak nechcou dát 8 až 0 jako palec dolů. Protože se cítí blbě, že zase řeknou, tyjo, nebudu dávat stejný hodnocení jako člověk, co dal 0, protože až tak špatný to nebylo, takže dají tu 9 a potom na obchod šule machruje s tím, že zákazníci v nejhorším hlasovali za 9 z 10, což znamená, že skoro všichni byli spokojeni na 100%. Moje žena vždycky nechá otevřenou mikrovlnku a nechá tam ten čas a nikdy to nezavře, protože to vždycky si vezme dřív, než to skončí. Zavolej právníkovi. Tahle paní myslí mimo svoji společenskou bublinu, no tak pojď, kámo, pojď, jaký další next slovo budeš mít, Ježíš, ten mozek! Počkat, tohle je na mě moc. Tohle je na mě moc, počkejte. Dobrý, na to Ježíš, on jim pomáhá, Tohle je ten životní kompromis, jo. Tohle pro všechny dámy, jo, co se tady dívají. Pro všechny slečny. Jestli si najdete muže, který vám místo toho, aby vám to... vás seřval za to, co děláte, vám pomůže. Jo, to je ten životní kompromis, vám pomůže v tím debilním nápadu. Ozaž takovým. Tak snažte toho pravýho, jo. Protože já vám zaručuju, že já bych takový nebyl. Ne. Jež ona to ještě přelízá. Ne. Ne. Já nemůžu. Já fakt jako, mě tohle dělá strašný problém. Já psychicky fakt jako některé věci nedávám už poslední dobou. Já nevím, čím to je. Já už fakt možná stárnu. Dobrý, každopádně lidi, tohle mi bylo oficiálně vše, takže díky moc, že jste se dívali. Jsem tady Lívo, nebo jestli byste chtěli dělat lístek, takže lajkujte, nezapomeňte odběr na tenhle kanál. Mimochodem určitě můžete koupit lístky na YouTubering, jestli jste to ještě neudělali, anebo jestli byste chtěli jít na YouTubering, bude tady někde link v popisku, můžete koupit přeze mě, tím pádem mě i tím podpoříte. Díky moc, každopádně šel, díky. Asi čas. Tady video nemá 10 minut. Moje video bude mít 10 minut. Lidi, já nechci, abyste si mysleli, že tohle video natáčím třeba 10 minut a doufám, že to nějak tak Jura se stříhá. Já to vždycky natáčím půl hodiny. Tak těžký život. Nikdy nestavte silnici z 2 směrů. Wow. Ježiš, ty Minecraft problémy, ne, těžký život. Skoro jak YouTubeři. Tvůj balíček došel. Dobrá. Ne, tohle nebude dělat. Ne. Ne, počkej, jako fakt, já tomu nevěřím, že tohle je real. Tohle není real ani za nic, tohle prostě ne. On fakt vyleze znovu na tu dodávku. Jenom aby mohl. Ne. Já už tohle nechci, on tam fakt jde. Víte co, budeme se dívat na úplně celou věc, protože mě tohle fakt baví. Já nevím, jestli mě tohle dělá radost, to je fakt cizí neštěstí, aby mi to nemělo dělat radost, já jsem strašný monstrum. Tak pojď to tam hodit, to se ti povede, mě by to zajímalo, jestli to tak těžké, no to nejspíš bude... Ano, to nejspíš bude hodit těžký, protože jestli by to nebylo těžké, tak by to asi tam nejspíš hodil trochu líp. Tomu nevěřím. To jako nemyslím vážně. Ještě ta ženská neúplně na to čumí, vůbec nechápe, co se děje. Já to chápu, že to nechápe, protože prostě odjede a čau. Nikoho to nezajímá. No jo, každopádně lidi, tohle není bylo oficiálně šet, takže díky moc, že jste se dívali. Já jsem to líbilo, nebo jestli byste chtěli dělat víc, tak pořád lajkujte, nezapomeňte hodit odběr na tenhle kanál. Nezapomeňte kupovat i lístky na YouTubering, jestli máte v plánu jet na YouTubering, bude tady můj link dole, můžete takovou přeze mě. Tím mě podpoříte. Ale ještě díky, a budu se pětěšit, až ho vydat.